Tím si vysloužil. Ať se nebere baník do huby. Takže muset zajít, že nic jiného není. Teď mám jít na hubec správně, super. Jo. Teď je na to cvičený. Co to je to dobré? Plací do doláčka. A tady ne, víš, já jsem říkal, že to má na ty ruce. Že to má na ty ruce. Ale prostě, na Komedianti. Já vím, že v reálu psa nesmí použít. Nesmí? To jsou ti Poláci, ti bílé helmička, jo? Poláci jsou drsní. Tak oni mají drsnější fanoušky, ne? Ty říkáš, že ti katoličtí jsou... Nevím tam. Když jsou, ale ti Poláci jsou dokonalí, jo, do pečení. Oni to? To je jinak. Ne, jak ti naši komedianti. Ti Poláci jsou jinak. Už je chytný a další ho vedou. A jak klidně ho vedou, úplně. Ne, ti se nemohou trafit. Tam jich bylo 6, tak budeme mají 3. Do autíčka s ním. Dalšího. A počkej, Poláci nesmíhají do toho? Poláci jsou autobusy. Další. V reálu tě táhnou po zemi a vůbec se tebou nesmíkají. 4 tě chytnou a tají tě po zemi. Další. Zahrajem si na... To je poslední, myslím, ne? Ještě byl jeden. Je taky ten černý nevyšel. Jsem to schoval pod sedadlo. Na středu ještě nevyhodí žádného. To kolik bylo, ne? Mrde jeden. To byl jejich, ne? Jo, ale bere si baník do huby. Takže zase začal baník. Ještě. Ten to ani neviděl, tady další už je konec. Ještě kdo chce. Tak je pěkný, ten čas je pěkný. Tak je připraven, asi může... Asi dostane... Komedie první třídy tohle. Ale ty, kdybys to neviděl, tak to bude uvěřit, no. Já to vidím na vlastní oči. Vlastně, to je ten poslední, jo. No aspoň něco kurva teď normálního. Víš, ale to byli, fakt to byli ti Poláci vevnitř. Byli tam ti Poláci ti byli, hej, jak se pěkně za těmi štítami, jak se schovávali. Tak, autobus je.
Hlavně více, tak ty. Jo, Poláci tak chodí. Pesek pojede zkontrolovat. No určitě budu tleskat.